Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Iva Pazderková. Iva Pazderková, kdyby to náhodou někdo nevěděl, česká herečka, ale taky zpívající, že jo? A taky teda bikini fitnesska. Jakoby jo, no. Co jakoby? No jako jo, jo. No jo. Teďka už dlouho ne, ale vlastně jo. No, ne, no dlouho to je jedno a máte, tu figuru máte, ne? Zatím zdá se, že už se to daří nějak udržovat. No ne, tak počkejte, tady máme nějakou fotku, jak vypadá bikini fitness, oni to lidi možná nevědí, co to je. Protože to je pod tady. Jo, to je z druhé soutěže, no, to se moc nepovedlo. Co se nepovedlo? No, ta forma se tolik nepovedla kvůli hormonálním jakoby věcem v rámci měsíčního cyklu žen. Takže to nebylo úplně ideální odvodnění, není to tak dobrý jako ta první forma. Ale zase tam mám větší svalovou hmotu, takže dobrý. Jo, vy to takhle znáte i jako... Tak já to dělám, tak moc to jako svalovou hmotu. Jako to se prohlídnete a řeknete si málo svalové hmoty? Jo, to dělám zhruba každý den. Jo. Je to tak, no. No tak ono jako to pěstování postavy je dobrý a zdravý a dává to člověku... Hlavně fyzičky, přesně. Fyzičky, ale ta prognóza je jasná, že jo? Bude se to zhoršovat? Je to tak. Já dělám všechno pro to, aby se to nezhoršovalo tak úplně. Abych jako třeba, až mě bude tolik jako vám, nebo víc, spíš víc. Spíš víc. Tak a když pán bude, dožijete se mýho věku, no. Přesně tak, tak abych pořád byla samostatná a svobodná a mohla si dělat, co chci. Jo, já znám chlapa, co je ten mrkev, už je mrtvej pár let. Ono to totiž nemá přímou souvislost, to se nedá tak úplně to, ale tak samozřejmě hlavně, že vám to dělá dobře, ne? Dělá. A vy musíte teda doma cvičit, speciální cviky? No, cvičím normálně ve fitku, úplně standardní zvedání. Jo. Prostě zvedám, co to dá, když jsem zdravá, tak zvedám a to je všechno. A kolik zvednete? Jako kde? Na co? No v tom fitku. Na hafo. Co? Jako konkrétně hafo. Hafo? Tak dohromady, když se to sečte, tak je to hodně kilogramů. Ale to, takhle, když se ptáte jako fitnessáku, tak musíte se ptát, kolik zvedneš na bench, na deadlift, kolik jako ve dřepu hluboku. Mě zajímá jenom kila, jako. Tak v tom případě je velice jako jednoduchá odpověď, protože si teďka můžu vymyslet jakýkoliv číslo, protože dohromady to dá třeba 500 kilo za trénink. A to je za celý den jako. Hmm. No tak to nejde, já když posčítám nákupy, jak to bude 100 kilo, že? Ale ne, já myslím, jako kolik je, když zvedáte rukama. Ano, no. Třeba na biceps myslíte, no. Nebo na triceps, nebo myslíte třeba... Na co to mě jedno, mě jde o ty kila. O ty kila, nevím, tak třeba biceps, tak umím i se 6, když je nejhůř. Se 6? Kilama na ruku, nebo se 7, já nejsem za skor jako tak silná, protože jsem začala pozdě. Ale to není dobře, abyste zvedala tak těžký věci. Máme zákon, že žena nesmí zvedat víc jak 15 kilo. Tak to je úplná pičovina, že jo, to je. No ne, tak... Děkuji. To je... I love you. Píp. To je, když přijdete na poštu a máte balík těžší než 15 kilo, tak ona ho nemůže převzít podle zákona. Musí tam být nějaký jeřáb nebo pošťák. Jo, samozřejmě. V dnešním případě spíš jeřáb, jasně. No. Ale no, tak jo, tak to chápu, že takový zákony jsou, protože obecně ženská tělesná schránka není tak stavěná, aby měla takovou sílu, no. Ale když posilujete, tak tam žádný pravidla nejsou. Já vím, no, ale tak 6 kilo mě přijde tak dobrý docela. Mně taky docela, když to máte prostě 6 kilo, to je průměrný jako dítě třeba... Dvouletý, typuju. No záleží, jak je vyžraný, jako no. To jo, no. Když máte tlouštíka, že jo, tak my třeba měli, já jim to měl asi v roce 10 kilo, ale on se nemohl pohnout kvůli tomu. Ten jenom ležel a když se chtěl otočit, tak jsme ho obraceli. Ale pak jsou děti, které jsou takový rachitický a hubený. To a jsem tak... byla já. Jo, Já jsem dokonce paní doktorka mamince napsala do nějakého záznamu, že jsem astenická, to jsem v životě neznala tohle slovo. A mamka se jí snažila vysvětlit, že ale jako normálně jíme prostě ke svačině chleba se sádlem
Ano. A nepomohlo. Měli podezření, že nás nedovyživujeme. Jste byla hodně hubená? Byla jsem strašně hubená. A můžu se ptat, co jste byla za žačku? Jako taková ta průměrná, nebo zlobivá, nebo šprtka? Ne, já právě. Takže, já jsem... Velká historka. Ne, já jsem se zdála, jakože jsem zlobivá, ale ve skutečnosti jsem měla samý jedničky až do doby, než udeřila puberta. Jo. Já jsem se nemusela vůbec učit zhruba do 6. třídy, což je... Já jsem chtěla potom na 8letý gymnázium. Takže do primy jsem se vůbec nemusela učit. A šlo to samo. Ale dostávala jsem poznámky, jakože si hodně povídám prostě se spolužákama. Během hodiny. Takže jste byla taková mluvná. Byla jsem mluvná, no. Ale zároveň jsem jako nedělala žádný jako velký průšvih. Jenom jsem potom třeba nechodila do školy nebo tak, ale... Jo, no tak to chápu tam. Tak nuda. Člověk ztratí vůbec jako chuť. No co tam, že jo, tam je to furt stejný a tak dále. Ale, no dobře, na druhou stranu vy máte takový tvůrčí svoje vlastní zázemí, takže jste taková tvořivá, což by šprt asi tolik nebyl, nebo možná výjimečně. Ale, a když si ta blondýna, což byl ten váš, nebo vy to děláte pořád, ten stand-up, ne? No jasně, na stojáka pořád funguje. To je klasika. Předevčírem jsme byli ve vyprodaném sále, bylo to parádní úplně. No. Na stojáka funguje, protože ona je výhoda té blondýny, že jako ona nemá sebe reflexy. No. Tak je úplně jedno, že mě je 43 prostě. Ne, to se naopak. Ona jede dál. Ono se to zvýrazní ještě. Ta věc bylo ku prospěchu, ale tak to bylo výborně postavený, nebo je, tak to se lidem líbí a splňuje to nějakou představu. Tak já to jste si dělala sama, ne? No jasně. No. Já co si neudělám, to nemám. Ne, no tak jak neudělám, tak vyhrajete. Jsem koukal asi ve 3 divadlech, že jo? Ve 4 teďka, budu hrát v 5 od jara. Jo. A je to strašně fajn. Jo? Je. To vás uspokojuje? Uspokojuje, protože tam je ta výhoda, že čím jste starší, tím jako méně chcete s těma lidma jako být ta jedna velká rodina a tak, protože to je strašně unavující a vyčerpávající. Takže tím, že hraju v hodně divadlech, tak si nestihnu někde vytvořit takovýto zázemí, jo, jo, který takový, bych jako... Ale ono to dnes už tolik není, ty rodiny, ne? Nebo to ne, bohu, já to ne. To, no ale lidi hodně cestují po divadlech, tak, ano, nebo je to takový běžný už spíš. A je to super. Jo. A vy máte hrozně ráda kočky, nebo co, že jo? Mám ráda kočky, moc, no. Moc. A nejvíc jsem měla ráda svoje 2 kočky, Šklíbu a Blešku, ale teďka... Šklíbu a Blešku. Šklíbu a Bleška, no. Tady je mám, jsou mrtví teďka. A... Jo, s váma je hezký večer takhle, jako. Tady jsou mrtví. Ne, teď tyhle mi pochcípali loni, tyhle letos. Ne, fakt, oni loni umřeli 3 týdny po sobě. A Šklíby bylo... 3 dny po sobě? 3 týdny. 3 týdny. 3 týdny. A Šklíbě bylo 21 let a Blešce 20 let. Tak máte nový kočičky? Nemám nový kočičky, protože mám moc práce a já ještě truchlím. V té, no takhle, jo, proto jste přišla i v černém. Já jsem přišla, že smutečně vyloženě oblečená, jak vidíte, ale že truchlím ještě, mám doma 2 urničky, já jsem mi nechala. Vy máte urničky? Proběhly kremace normálně. Těma, jo, vy jste byla na pohřbičkách. To byla. Taky vy jste měla normálně takhle sůtulku kočky. Jo, zachráněné. Pak jsou takový ty cenný kočky, drahý, že? Jsou, ale ty jsou hrozně, ty umírají dřív, ty tolik nevydrží. To všechno, co je drahý, hned odejde. Je to tak. Ale no, tak ona na druhou stranu, je to společník, to se vám na tom líbí, je. Ne? Je, to se mi líbí. Tak budete nějakou dobu držet smutek a pak zase půjdete... Půjdu, až bude mít práce, protože se potřebujete kočičce, když je necháte třeba s útulku jenom na dožití nějakou starší nebo koťátku, tak se tomu tvorečku potřebujete věnovat chvilku a to já teďka nemám čas. A ani chuť vlastně, teda jestli mám být upřímná. A tak vy, když jste sama doma, tak se obsloužíte, trošku si uděláte jako nějaký pohodlí nebo si navaříte. Nebo no jasně, to všechno dělám. To děláte všechno, jo? Ano. Vy se tak jako dobře o sebe postaráte? Přesně tak a je to hodně daný tím, že mám různé aplikace na dovážku jídla a potravy. A taky mám streamovací služby, takže... Takže vezmete mobil a začnete se o sebe starat. Přesně tak. Jo. Dovážka jídla, tohle a je to všechno víc. No tak to je moderní doba, to je normální. Je. No, ne, já myslím, jestli se nedržíte ještě klasiky, že pánev a takový, to ne. Jo, občas, když mě to popadne, ale to jsou úplně jako nesmyslný záchvaty. Protože pak, víte co, musím to dát do myčky. Taková komplikace. Znám to, pak vyndá. Ne, já si normálně vařím samozřejmě. Jo. No jasně. A co si vaříte? Různě. Tak třeba včera jsem si vařila tajskou pálivou tofu polévku. Tofu? Jo. Vy jste tak zdravá jako po všechno. Ne, vůbec, tak není pravda. Vůbec no cvičíte, ne. Jíte tofu? Ale to ale vůbec neznamená, že k tomu nežeru to... slaninu třeba a smažák.
To tofu je divný. Není, není. Fakt, když to dobře udělá a získá recepty, jsou fantastický. A když je to dobrý tofu, tak je to úplná paráda. Dobrý tofu. Hlavně vás to jakoby zasytí a pak si můžete dát mraženou pizzu a nesežre. Takhle, že jsi dal tofu a pak mraženou pizzu, jo? No, kdybyste byl já, co vám budu povídat? To bych šel radši do fitnessu asi. Ale to tofu, mně to přijde jako, že to nic není. Tak já vás někdy pozvu na svoje tofu, chcete? No. Tak já vím, ona spousta lidí to má ráda, no. No jasně. Ono to vypadá jako jídlo z dálky. První dojem je taky, že budu jíst a pak nic se děje. Já byl v takové restauraci, tam všechno vypadalo jako jídlo, nebylo nic. A vždycky to vypadalo jako salát, jako klobása, ale nebylo, to bylo vegánská. Salát není jídlo, jako to si pojďme ujasnit. Salát. To je úplně první. Salát není jídlo. Prostě. Ne, a co je ne to? Tak to je příloha. Já prostě nechápu, jak někdo může přijít do restaurace a pak si dám si salát, třeba řecké, a pak bych, já jsem se napucnul. Ne, lže, to je hovadina úplná. Nemůžete se napucnout salátem. No můžete, když dáte 3 kila salátu, tak na chvíli jako... Ale to uspokojení tam není. My tomu s mojí sestrou říkáme suchý a mokrý jídlo. A suchý jídlo je třeba salát a mokrý jídlo je třeba smažák. A jedině mokrý jídlo vás prostě zasytí. To jste si vytvořili vlastní teorii suchých a mokrých jídel. Segre, já se tě omlouvám, že jsem to řekla. My jsme nebyli úplně... Na tofu je v suchých jídlech. Tofu může být mokrý jídlo, když ho dobře uděláte. A co se dělá s tofu? Mně to přijde, že to je z plastu jako takový. Ale není to z plastu, tak musíte ho dobře ochutit a je ta konzistence. A z čeho je tofu? Z čeho to je? Ze soji. Jo, ta soja, no to taky. Ježíš Maria, celou dobu jíte soju v utopencích a nevadí vám to najednou tofu? Já utopence nejím. Ne. Ne, kvůli soje. Okay, a jak to, že je soja v utopencích? No, protože se používá jako zahušťovadlo, jako... A to nějaký jako zdravý utopenci, normální Ale utopenci. Ne právě, že normální, protože to je nějaká... Místo pšeniční mouky se teďka v uzeninách a vůbec obecně se to jako plnidlo takový používá, aby se nemuselo používat tolik masa. Tečko. No jasný. Jo, že se tím nacpe tata. Soja, no jasný. No jo, tak tam oni dají klidně, co jako tam dají prach no. ze země, když na to přijde, ale... Ne, ale ona je řada těch zdravých výživ je bez chuti, no. Jasně, ale vy to já to jako neberu jako zdravou živ, konec konců jako není zdravý a nezdravý jídlo. Podle mě to neexistuje. Ne? Ne, máte jenom... zajímavý ty teorie o jídle. Tak to není ani teorie, to je fakt, ne. Prostě je jídlo napsat. A buď jíte něčeho, co má určitý jako makronutrienty a kalorickou hodnotu hodně. To a něčeho víte, ne, to je prostě jaká blbost. Lidi pak blbnou, že nějaký dementní diety. Prostě všechno mělo být nějaký rovnováze. A tofu je prostě tradiční jídlo, že to je prostě z asijských zemí. A vy jste řekla makronutrienty, jo. Ano. Což znamená proteiny, sacharidy, tuky, třeba například, no. Aha. Takže to není tak prostě, že to není tak, že jako já jim tofu jim zdravě prdla, a jest to prostě jim zdravě, protože jim v nějakým rozumným míře všechno. No ale všechno, tohle je zajímavé. Párky, všechno. Všichni ty mladší lidi vědí proteiny, sacharidy, že dívají se na ty tabulky, na to jídlo, a pak mají takový ty pixly, jak to do sebe sypou, takový, co jsou tablety nějaký, s proteinama, tak. Ne, tak určitě jako protein jako doplněk stravy je skvělej, pokud jako dostatek proteinu nedostanete do sebe prostě v rámci stravy, ale mělo by to být nějaký rovnováze normálně. Protein je třeba, to je syrovátka, to není nic jako záhadného. To jsem neměl od dětství syrovátku. Co? To jsem neměl od dětství syrovátku. Neměl. Ne. Měl, no tak ona je součást jako mléčných výrobků, že jo? Měl, ano. Tak to je o mléčných výrobcích asi, jo. Ale ty... Syrovátka prostě a to je protein, sacharidy, no tak to jsou... To vím, sacharidy jsou cukry, no. Ty se lišejí ovocný a řepný nebo co a takový. To všichni jako všechno ovládají. Mně to přijde vždycky takový úžasný, že to je s tím jídlem jako na druhou stranu. Já vždycky vím, co mám rád za jídlo nebo za druhý. Přesně tak, nejlepší úplně. Víte, po čem je vám dobře, co máte rád, nazdar. Není já vím, po čem je mi blbě. Tak, přesně tak. A taky jste včas. Hele, tohle vůbec není potřeba jako řešit, je fakt. A můžete třeba pálivý jídlo? Miluju, úplně. Jo, já nemůžu. Úplně, ne, proč? Je vám blbě? Mě taky. No ne, mě je blbě, ale tak jakože prostě konec. Já vám můžu říct, já jsem snědla tu salsu z Karolíny Ripper, která donedávna byla nejpálivější paprička na světě. Mě taky bylo blbě, já jsem se svěla na zemi v koupelně no. v Křečích a říkala jsem, že už nikdy se nedám nic pálivého a teď už jenom čekám, kdy konečně budu moc zase, úplně já to miluju. A vám, když je takhle blbě, tak potom toužíte po čase znova, ne, jo? Počas, no hned, já miluju pálivý jídla úplně. No ne, to vypadá, že milujete utrpení, jako.
Já když je mi blbě, tak už nikdy nechci, aby se mi to zase stalo. A to je právě ten rozdíl mezi náma a proto já chodím na terapii a vy ne. Ivo Pazderková.